Před požární zbrojnicí v Chlumci nad Cidlinou se v neděli 24. července sešlo mnoho příznivců hasičů a jejich rodinných příslušníků, aby přivítali staronové mistry světa v požárním sportu doma. Z 18. mezinárodní hasičské olympiády ze slovinského města Kočevje přivezli dívky 4. místo a chlapci obhájili vítězství a putovní pohár si vlastně odvezli na 2 roky zpět do Chlumce. Dneska prožíváme návrat staronových mistrů světa z Chlumce nad Cidlinou. Je to neuvěřitelné, ale stalo se skutkem. Fetrův pohár z 18. světové olympiády je opět tady na 2 roky v našem držení. Poprvé ho vyhrálo naše družstvo před 2 lety v Ostravě, kdy vůbec poprvé v České republice tohleto mistrovství světa mladých hasičů bylo v České republice a nyní tuto soutěž z 24 zemí světa absolvovali naši zase s tak vynikajícím výsledkem, že nepřivezli nic jiného, než zase tu zlatou medaili a ten Fetrův pohár je tady na další 2 roky. Čili klobouk dolů před takovým výkonem. Já si myslím, že máme být na co hrdí v našem Chlumci nad Cidlinou. Máme prostě družstvo mistrů světa a to dokonce na další 2 roky. Přivítání bylo velkolepé, došlo na šampaňské děkovačky a předávání medailí a květin. Obstát v konkurenci 24 zemí však nebylo vůbec lehké a mladí hasiči si takovéto přivítání opravdu zasloužili. Jedná se o nejvyšší hasičskou soutěž mládeže, je to olympiáda, kterou pořádá Mezinárodní světová hasičská federace, která má zkratku CTIF. Soutěží tam děti v kategorii chlapci a dívky, je to pro věk 12 až 16 let a soutěží se tam v disciplínách požární útok a štafeta. Trénujeme 3x týdně zhruba a před závodama, zhruba tak měsíc před tou soutěží, jsme trénovali tak 4x, 5x do týdne. Měli jsme i 4-5 soustředění, kde byla celá reprezentace, jak chlapci z Ponikly a družstvo děvčat z Pískové Lhoty. Taneční překvapení svým příznivcům připravili i samotní hasiči. Pak už se oslavy rozběhly naplno. Každý chtěl připít staronovým mistrům světa. Pro naši televizi Jitka Sochorová.